Opatrnosti není nikdy dost a to platí před Vánocemi dvojnásobně. Počet krádeží totiž bohužel stoupá. V zápalu nakupování vánočních dárků si často nehlídáme své osobní věci. Obchody se tak rázem stávají rájem pro zloděje a kapsáře. A možná byste se divili, kolik lidí si plete svůj automobil s trezorem. Kabelky, doklady, mobily a jiné cené předměty zanechané v autě přímo lákají zloděje krást. Během vánočních nákupů se bohužel zvyšuje množství krádeží, a to zvláště kvůli naší neopatrnosti. To znamená dávat si pozor vlastně na svoji peněženku, tuto mít uschovanou v nějaký příruční tašce. Nejlépe samozřejmě je mít peněženku oddělenou i od dokladů. Pokud platíte platebními kartami, v žádném případě nenechávejte u karty uveden PIN kód. Případnému pachateli tak usnadňujete hotovostní výběr z vaší karty. Takový to prvotní samozřejmě, pokud zjistíte, že vám byla odcizena peněženka z doklady, tak úplně nejdůležitější, pokud jste tam měli PIN kartu, tak to první je zavolat, je to většinou bezplatná linka té bance a nahlásit odcizení té platební karty, aby mohla být i hned zablokována. Pro jednodušší a rychlejší komunikaci s bankou je dobré znát i číslo platební karty. Neustále slýcháme, že zvláště seniori patří do nejvíce ohrožené skupiny, která se nechá snadno okrást. Je tomu tak i v případě krádeží během klasických a zvláště vánočních nákupů v obchodech? Samozřejmě, že nejvíce ohrožený v této fázi jsou seniori. Na druhou stranu my to trošku umožňujeme a usnadňujeme těmto pachatelům. I když se budeme bavit třeba o přestupkové činnosti, tak ty přestupky, které jsou, jsou páchány v dnešní době kvalifikovaně a to znamená i organizovaně, kdy to neprovádí Například pouze jeden člověk, ale těch lidí je více a jedná se tam pak o spolupachatelství. Řešte si své osobní věci a neumožňujte zlodějům nechat se snadno okrást. I přestože Vánoce bývají momentálně spojovány s vyšší kriminální činností, zakončíme reportáž více pozitivně. Všichni se těšíme na Vánoce, všichni si přejeme hodně štěstí a zdraví, přejeme si to každý rok, scházíme se, rodiny, všichni příbuzní, usmíváme se na sebe. Já, já bych si hrozně moc přála, aby to nebylo právě jenom o těch Vánocích a ke konci roku a na nový rok, ale aby nám to vydrželo po ten celý příští rok. To si myslím, že by nám asi hodně ulehčilo to žití tady a vůbec vlastně existenci na tomto světě. Tak to bych si hrozně moc